Dobrá, my jsme dobili teda toho Parchanta, kterého jsme chtěli dobít. A dobýváme ještě tady, válčíme s těma joudama. Takže přesuneme asi naší armádu. Ta armáda je pocuchaná, dá se nějak zjistit jako info o té armádě. Můžu kliknout na to. Můžeme vydrancovat, je počkejte město, ale to je naše město, ale proč bychom to drancovali? Čeče, klidní hormon, kámo. Tak, můžeme vstoupit, pohnout jednotkou. Tady by měl být doplnit, ale to jsme možná doplnili. A mě máte, že je furt taková zakrvácená ta jednotka. OK. Hele, hoši, jeďte sem na pomoc. Pač tady máme naše bojovníky. Tady máme osadníka. Tak osadník, můžeš mi postavit ten kamenolom, nebo to jako neumíme, nebo... Zkusíme tady? Tady je, aha, on tam je ten kamenolom, aha. Tak, my tady máme nějaký jednotky. Obklíčili jsme tohle nepřítele, že pádně my se na ně vrhneme. Tak, my tady vidíme zaútočit rada velitelů, dobré vyhlídky. Vy, vám to říká jako, že odhadne ten výsledek té bitvy, že ty velitelé říkají, dobré vyhlídky budou, dobré vyhlídky. A potom máte ještě, jak přesný tenhle odhad je. No přesné informace. A nebo tam bývá bez pochyby. Dobré vyhlídky. Vidíme, co znamená dobrý vyhlídky. A to jsou velmi dobré vyhlídky. Triumf. Jedna poškozen. Třeba opravit. To je skvělý, ale opravit nelze. Téměř 18 kamene. Halt. Můžeme obchodovat přece. Dřeva máme dost. Uhlí máme málo. Nedám. Prodáme dřevo. Dá někdo dřevo? Chce někdo dřevo? S váma máme dobrý vztahy. Obchodní ztráta 5%, riziko okradení 2%. A dobrý. Tak, nová dohoda. Hele, pošliš, tesalský spolek. Já ti nabídnu dřevo. To ve výši 3 kusy. Ať máme nějakou produkci do zásoby. Nebo řekněme 4 kusy. Ty mi nabídneš kámen. Ve výši 4 kusy. Je to fair. Ano. Na 15 kol. Tak, můj návrh. A to už jako obchodujeme. Obchod ještě nebyl schválen, jo, on to trvá. On to trvá, vyslali jsme vyslance. Obchodníky, aby obchodovali. Tady ale nechápu, proč oni mají... Možná ten důl musíme zabrat. Musíme dobít ten důl. Vypalte ho! Je to naše, hurá, zabili jsme horníky. Hele, ale vyplundrovali jsme nějaký uhlí. Vidím já někde nějak jako přehledně ty jednotky, jak jsou na tom, co se týče jako populace, nebo jako množství vojáků. 388 mužů. Kázeň. Mají malou kázeň, tyjo. Připravte biče. My je můžeme pak poslat tady, vlastně to je tady. My je pak můžeme poslat k městu a tam jakože doplníme jednotky, ale on to stojí populaci. Ha, tady to je. Sebeuzdravení, oni se můžou sebe uzdravit. A oni se můžou zotavit. Sebeuzdravení je levný, ale pomalý. To zotavení je rychlý, ale drahý. Bude nás to stát železo, populaci, místní populaci. A sebere nám, koukám, že nám to sebere kázeň, že nám to sebere zkušenosti a věrnost. V podstatě bych si to představil jako, že jsme někde u toho města a potřebujeme rychle zotavit ten regiment, že jo. A vy prostě vezmete, hele, ty půjdeš, ty ne, ty jsi malej, ty půjdeš a pojďte do armády a dáte jim nějakou helmu, dáte jim nějaký meč a štít a jdou, že jo. No a je to drahý, protože rychle. Zkušenosti, protože celý ten regiment bude trošku jako horší, vzhledem k tomu, že tam naverbujete nějaký nemehlanový. Kázeň, protože těm ostatním se to líbit nebude, že jo? A věrnosti, protože jako, hele šéfe, co blbneš, co tady verbuješ tady tyhle ty Ateňany, jsme s nima bojovali. Takže asi tak, no nějak. A my tady máme generála. Generál Orestes. Generál Orestes, ten zvedá vše možné věci těm jednotkám. Ale když je máte kolem, nebo když máte přiřazený u těch jednotek, tak můžete povzbudit, tady můžeme povzbudit jednotky. Do boje! Masakrujte! Je dobrý mít generála poblíž. Klíč si dostal nebo koupil, jen tak pro info. Koupil. Nedostal. Nedostal jsem. Jsem malý. Malý kanál. Jako mechanik je tady zajímavý hodně. To je takový ten neopracovaný drahokam v rámci těch strategií. Máte takový jako surovej kus, jste někde vykopali, našli někde ve Steamu zahrabaný a jsou tam zajímavý
prvky a mechaniky a všechno a pod takovou slupkou těžko dostupnou. Mě tady třeba chybí teďka u těch jednotek. Nevím, na co mám koukat, abych viděl, jestli ta jednotka je, jak je na tom, jestli je doplněná, jo, řeknu primitivní HP bar, neříkám, aby tam byl HP bar, ale prostě nějaký jako někde, co je ten ukazatel, který mi značí, že ta jednotka je fit, připravená a může pokračovat. Možná ty srdíčka je obraná síla, no je to možný, no. No, ale jo, zase jako nevidím kolik z kolika, nevidím, co je max, vidím jenom, co je aktuální, ale nevím jako, ok, 2,4 z třeba 3. Nevím. No každopádně ji můžem dál uzdravovat, tak asi není úplně fit ještě. A já můžu opravovat už města zase. Počkej, a tohle jsem myslím, že opravoval ještě než skončil tutoriál, takže začnem opravovat tohle, protože to jsem rozhodně neopravoval. Nechtělo se ti prolomovat tutoriál, tak radši koukáš na mě, no nevím, jestli to bude lepší, ale no a... Dobrá. Hele, generála. Generál tady už bude k ničemu. Generál se teďka bude hodit na naší nový frontě. Zase, jak jsou na tom? Jo, počkej, možná tohleto, už to vidím. Kurňa, ale to je fakt nepřehledný. Už to možná vidím, hele, kde to je. Počkej, otestujem to, máme tu jednotku, která nebojovala a měla by být fit. No jasně, OK. Takže, ano, je to tohle, ta obraná síla. Bohužel tam je furt tulty. Je to srdíčko. A za tím srdíčkem je takový jako, taková, on to nejde přiblížit, ale je tam taková, je to vidět tady? No není, tady to není vidět. Taková jako výplň, vypadá to jak cihlová zeď pomalu. A tady je to plný téměř. Po okraji celého toho obdélníku. Když to tady ta jednotka, která je poškozená, tak má 1,7, tak to není úplně vyplněný, tak je to v půlce cca. Ale kurňa, to je nepřehledný. Kurňa, ale jako mít 30 FPS, to se mi nelíbí. Takže tahle je tak v půlce, ve dvou třetinách. Téměř doplněná. Uhel Lidl potřebuje nouzové opravy? Jo, my jsme ho vlastně zničili. Jednotka neprodukuje. Okay. Jo, to je zdravý. Tady je to vidět, tady je to větší. Jo, 0,5. Pravděpodobně to má mít jedna, takže to na půlce, jako by ta zeď v tom políčku. OK, ale je to nepřehled. Ty krásu, OK, tak blbě vidět, na to se blbě kouká. Tady, nouzové opravy, nedostatek zdrojů, 5 kamene. Kolik máme ten příjem toho kamene? 7,1. Příští kolo, hoši. Příští kolo. Teď si nemůžeme dovolit, nemáme kámen. Makedonie vzkvétá. Cíl populace splněn. OK, výborně. Další bojovníci ve vašich službách. Pelaf získal vylepšení obrana. Stavba dvou jednotek dokončena. Výzkum technologie ražba mincí je dokončen. Výnos zdrojů plus 1,3 otroků. Yes. My můžeme zkoumat, tady je taky hůř přehledný. Tohle můžeme zkoumat. Ono tady je napsáno tahy a tady je napsáno, že můžeme vybrat tu technologii. Je taky jako blbě vidět, co je vyskoum. Předpokládám, tohle jako béžový je vyskoumaný. A tohle, že můžeme zkoumat. OK, jasně. Tohle šedý je, že je to nedostupný asi, protože nemáme vyskoumaný to, co je potřeba. Jako sorry, ale na tyhle šipky, jako... What? To jako IQ test, nebo jako hlavolam? Jako tohle vede... Tohle? Vede sem? A nebo to vede sem? Možná to tady odbočuje, možná to pokračuje, kdo ví? Nevidíme. Grafika spíš jako Imperátor. No, Imperátor má lepší grafiku. Nebo jako celkově jako vizuál je lepší v Imperátor. Ale jako samozřejmě, logicky má lepší, protože to je paradox. Větší studio, víc peněz, víc lidí. To jako se nedá srovnávat. To jako kdyby si řekl, že český film o superhrdinech má horší efekty než film od Marvelu. Samozřejmě, protože Barrandov je jako trošku menší studio, že jo. Jako grafika je taková jako starší tohle, to bych ale ani neřešil. U téhle hry, no, ježišmere, to je jedno, jako víceméně grafika, jako, ano, je to horší. Co mi jako vyloženě blbý je ta optimalizace, jakože mi to na tom počítači, co mám, padá na 30 FPS, jako. Lítá to z 60, 50, 30, 40, 20 tam bylo. Proč? Tak tady se srocuje nepřátelská armáda, to se mi nelíbí. My se tady opevníme, můžeme se opevnit tady? Ne, pojďme sem. Tebe, kamaráde, tady můžeme opevnit, anebo... Zotavit. Já tě zotavím. To nás stojí populace, ta je dobrá, to je asi v pohodě. Zlato, železo, to je dobrý.
Tak, zotaven. Škoda, že nemůžeme vylomit kámen. Víte, jako vykácet les, tak vylomit kámen, aby tam byl jako kamenolom. Co? Okay. Tak. Náš generál jede dále do boje. Přijede pomoci svým jednotkám podpořit je. Počkej, můžou mi zabít generála? Asi jo, on má jenom jedna. Uvidíme, vyzkoušíme. Tady máte přehled. OK, tady máte přehled, co jste za tenhle poslední tah utratili. Což je 7,64. Tady máte přebytek nedostatek za ten tah od minulého do tohohle tahu. Takže jsme byli v přebytku 2,9. A i předtím tah. To je dobrý tenhle přehled, OK. O, pravým tlačítkem máte informace o té surovině, co dělá. Nedostatek jídla můžete kompenzovat obchodováním jiných zdrojů. Dočasně vám pomůže vyřešit nedostatek jídla i snížení podpory porodnosti a snížení počtu jednotek. Dobytím cizích měst získáte také jejich sípky. Schválně se to píše u kamenolomu. Kameny se používají při základě blablabla, jasně, to víme. Nedostatek se dá kompenzovat obchodováním zdrojů. Dočasný nedostatek kamenů se dá doplnit prodejem nebo zničením budov, případně měst a dlouhodobě dobytím dalších lomů. Je nějaký přehled vlastníků půdy? Nějaký mapovej, mapa, něco, nějaký filtr? Co vlastní tyhle šmejdi? Ty asi nic nevlastní už. Tak kdo vlastní? Když si zakryjete tu tvář, tak vypadá jako velmi sličná a svalnatá žena. Parmenion v Edesa se vyznamenal. V nedávné... Ona proběhla bitva, ok, to by mě zajímalo. V nedávné bitvě se vyznamenal jeden muž, Parmenion v Edesa. Jeho odvaha a dobrodružná povaha se nám bude hodit. Jako hrdina se může vydat na dobrodružné výpravy, na sbírat zkušenosti, aby se jednou mohl sám stát generálem. Počkej, kde hladovíte? Morálka hladovící, jo, ok, ty musíme vyřešit. Tahle jednotka je v háji. Tahle jednotka je dobře na tom. Opevněte se. Nahoře jsou Atény. Hele, počkej, vy jste kdo? Nejste vy? No jasně, to jsou oni. Už jsme je našli. Hurá! Pojďte se zásobovat. Lokální spojeno, zásobování. Tak, hurá. Šup sem. Tak, tady budete zásobování. Velmi dobře. Vy, pojďte mi udělat nějaký nový jednotky. Peltastí. OK. Tak vytrénujeme tebe. Mě zajímá, jestli se budou uzdravovat, i když jim nedám uzdravovat. Jo, počkej, ale oni potřebují útočnou sílu. Nejenom, že oni mají jakože obranou sílu, jako to zdraví, jakože obranou. Tady není úplně zdraví. V paradoxovkách máte regiment, že jo, nějaký, a ten má nějaký počet mužů. Já nevím, 1000 myslím, že jo. A to je ta síla jakoby toho regimentu. A může mít 500 a 273 a tak dále, A podle toho je silný. V civilizaci máte zase jednotku a tam má nějaký zdraví, nějaký HPčka, mám okay, pocit, že jo. Tady máte jednotku a ta vyloženě nemá nějaký zdraví, jako mají počet, ten je v bitvách, ale tady když si na ní kliknete, tak tady není nějak jako akcentován. No tady je, 700 mužů, ok. To se tam doplňuje, ale ne... Není to ten hlavní ukazatel, protože ta jednotka má nějaký... Hlavní ukazatel je podle mě ta útočná síla a obranná síla. A to je to, co vy doplňujete, když se uzdravujete. Obranou sílu máme téměř naplno už. Útočná síla je téměř jen na polovině. Takže když teďka se budeme dále sebe uzdravovat, tak doplníme o 1,59. Nebo na 1,59, myslím, že. OK, ty mi tam ten důl masakrujou. Ježíš, ty mají jezdce. Moji stateční vojáci. Hej, on může utočit dvakrát. Sjednání míru. Je takhle, Aetolie chce, abychom s Aténama uzavřeli mír. Klidně, počkej, Atény mají tady ten kousíček tady zabraný. Pak jim vyhlásíme znovu válku. Pš. Ale nechci teďka válčit na více frontách. Tak, náš generál, ten je téměř mrtvej, já nemůžu o něj přijít asi úplně, co? Co je tohle? Zabít, já ho můžu zabít. Tyhle, tak já nevím, to si s tím asi stáhneme, protože... Já můžu pozbudit, ale on bude příští kolo mrtvej, když tady budu pozbuzovat. Já ho stáhnu. Tyhle můžem sejmout. Ale můžu sejmout i tohodle. Na tohle bychom mohli zautočit. Ten je víc rozsekaný. Rovnocená šance, OK.
Počkej, tak prvé vezmeme tohohle joudu. Dotočíme na tohohle. To bychom mohli sejmout. Yes! Oh! Hej, super! Ta jednotka se vrací zpátky na políčko. Porazili jsme je. Oj, jsme měli 4 sílu útočnou. Ta bitva nás stála téměř polovinu síly. Veškerý. To je risknem to. Ale jo. Remíza. Neprohra. Prohra. Sakryš. Jsme přišli o veškerou útočnou sílu. Vykácet les. Nechci vykácet les. Ale můžu opravit to město. Jo, můžu. Počkej, tak já vás pošlu sem. Tady potřebujeme stavit možná nějaký věci, ne? Co tady je? Pastviny. No ty fugo. Hej. Hej, hej, hej. Yeah. To jsou skvělí válečníci tohle. Ha, Aitolie nám zase píše. Navržené změny dohod. Okay. To jsou všechny možné dohody, které můžete mít. Který jsou takovýhle béžový, tak to je nějaká změna, která se udála. Protože tady na pozadí vidíme ten předchozí stav těch našich dohod. A byla zaškrtlá obchodní cesta a všechno ostatní bylo odškrtnutý. Takže obchodní cesta je teďka odškrtnutá, takže oni se mnou rušejí obchodní cestu. Ale místo té obchodní cesty dali náhled měst, náhled území, info o objektech a náhled jednotek. Jo, proč ne? Tak, vyslanci neuspěli. Mírová dohoda s Atenama byla odmítnuta. Jejich odpověď je válka. Takže pohyb 5,5. Tam dojdu. Dojdu i sem, jasně, ale je to červený, protože zásobování tady stojí za prd. Vy se stáhněte, můžete se nějak opevnit? Ne. Možná se stáhněte úplně. Pojďte se stáhnout možná sem. Vy jste bez pohybu. Může někdo ještě někde něco? Tady máme osadníka. Osadníku, pojď sem. Vybuduj mi pole. A tahle jednotka se musí zatavovat dál. To trvá fakt dlouho, tyjo, než se zatavějí ty jednotky. Haha, zbabělec, stahuje se. Náš partner neplní... Ale prosím, je pato. Žádné zboží z této obchodní trasy. Váš obchodní partner neplní smluvené dodávky. Chcete obchod zrušit? Ok, jak to zrušíme, no. Oni mi zabrali zase důl. Jo, zabrali mi důl? Ty vogo, to jsou svinuchy. Co ty, kamaráde? Bys mohl zautočit na tohle. Určitá výhoda. To nezní optimisticky, ale uvidíme. Je fajn, jak se ničí i ten banner. My jsme téměř o nic nepřišli. Kurňa, kázeň nám dost ovlivňuje údaje o té armádě. Tohle nahoře jsou údaje neovlivněný nějakýma bonusama. Ty bonusy jsou vypsaný tady a pak tady je ten výsledný stav té armády, který je ovlivněný těma bonusama. To znamená, my máme minus 27% bonus za kázeň a minus 20% za způsobilost v terénu. Takže z 3-3 armády je 1,7-2,2. Po bitvě jsme 1,7-2,1, což je v pohodě docela. Oni automaticky udělají ten pohyb. Já ho měl, že jo, odsaď sem. Tady prošel jedno kolo a tady to mělo být druhý kolo. On ten pohyb, který takhle nastavíte jako do budoucna, udělá na začátku kola novýho. V civilizaci je to na konci kola, že jo. Tím, jak se pohybujeme, tak zabíráme to území. Já jsem si proto jsem si říkal, proč furt mám zabraný. Je ten důl, já musím dobít. Musíme zautočit na ten důl. Vítězství, okay. Dobrá, no tak jo, tak jsem říkal poslední kolo, tak poslední kolo. A zajímavé.